takhle. Zapíná se to, vypíná se to tímto. Je to Ačko. Když to vypnu, není to Ačko. Když to vypne, je to ACSka. Když to zapnu, je to jenom IntelliSense a Ačko. Základní nastavení zde. Takže tady nastavení musí to fungovat, takže mu řeknu. Strategie, takže mi chce kapacitu, aby nám hnedka začal zrychlovat. Jedna rychlost mu řekneme třeba 5. Tato rychlost. Druhá rychlost 3. To je další, tato rychlost. Zatížení motoru 100%. Ložit. Můžu taky do pokročilého vlézt. Trošku mu pomoct. Aktuální ustavení automatické, nechám automatické. Středem frekvenci nechám střední. Podmínky nechám snadné. Mezi otáčky rotoru můžu třeba na 1200. Enter. Citlivosti. A dám potom citlivosti podle toho, jak to bude vypadat. Včetně citlivosti IntelliCruisu, jak rychle se mnou má cukat. Na souvrati, co má dělat jako ASC, VCSC, tady dáme třeba jenom 150. Tak. Jsem na poli. Mám to nastaveno, vlezu do tohohle, sepnu teda mátičku, sepnu lištu, lišta se točí. Dávám vysoké otáčky motoru. A jede. Tak, celá práce je, že dám lištu dolů. A rozjíždím mátičku. Se to Ačko, rozjedu na něco, otáčky ventilátoru tady a dám oranžový gombík. Oranžový gombík a sám mě zrychluje škrboze. A mám vyřešeno. Pírám. Když opět to zapnu. Řeší. Zrychluje. Točně, pomalu. Vyřešeno, protože proto. Změnit, můžu upravit na 6 a vidíš, že mi zrychluje na 6. Zvednu lištu. Otočně, na souvrati jakože, otočně.
Ačko. Tak. Srovnáš mě, jo? Nebo jej tam zase, jak jsme. Tak, dávám ještě dolů. Je to Ačko. Ventilátor maže zpátky nahoru. Mačka. IntelliSenza začíná si řešit úlohu sám. Zrychluje. Docílil symbol. Otáčím se na souvrati. Souvrať. Ventilátor padá dolů. Tak. Funguje to. Dosklízeno. Vypínám latičku. Tohleto dotáčí a vidím, že jsem pracoval do zadaného pole řidič a v této pšenici nasklízel jsem tohle.